Another Butter bootleg on PJButter.com. That don't kill me, can only make me stronger. Had, ryba? Tak zkusí, ne, se nemusí hrát. Hada. Jsem, tam byla ryba, že jo? Doufám, že to dělám dobře. A tady teda musí být. Ne, jsem překlikl úplně špatně. Tady had. Tady ryba, to mám dobře. A tady to třetí, což je tohle. A teď by to už... Ne, já se podívám nahoru. Co tam je? No, tady je to zahrabaný. Lektvar léčený, smotek lnu, na to kašlu. Tady nic není. Možná to mám dát hada, že protože je tady dole. Žeby. O, já jsem geniální. Jsem geniální. Kámen duší. Prázdné truhla. Mana. Jo, to se hodí vždycky. Lektvar. Ježiš, já jsem se strašně lek. Ježiši. Oh, jsem se strašně lek. Kriste pane. Nesnáším kolčováky. Tak jo, další. A ještě je tam jeden, jak vidím. Podle červené tečky a neřvi tolik příště. Ježiši, tady těch pavučin. Doufám, že to je jenom protože tady jakože dlouho nikdo nebyl. Co řval? Ten nechutný ty pavoučiny všude. Jo, tam určitě bude pavouček. Zlato. Přesně jak se od kostlivců dá čekat. Haló? Oh, běsný ledovcový pavouk. To se mi nelíbí. Já bych nejradši gridevailoval, ale... Ej, on ho žede. Ne. On si... On útočí na mě. Je čas na jedna zbraň. Ha. To se hodí vždycky. Vex pavučin ocas. Hej, tam někdo je. Do. Dobře. Kde je ten zlatý spár? Dobře. Mě určitě zradí. Tak jo, a teď ten spár. Hej. Tohle se mi nelíbí. A třeba nás tam dovede. No, jo, tady jsou nemrtví, jo. Au, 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 au. Tohle se mi nelíbí. Ještě... srou králičí nohu.
Ne, tady jsme určitě špatně. Ty nemrtví jsou strašný svině a tam toho určitě zabili, bych řekl. A nic. To si nebudu brát, na to kašlu. OK, řekl bych, že tamten je dočista mrtvý. Takže tady opatrně obejdeme. Nejhorší je, že tady z toho vždycky vylezou ty nemrtví. Dobrý. Nevím, proč jim říkám nemrtví. Tady určitě taky někde budou. Jako třeba tady. Aha, ten už je mrtvý. O, oni už se probrali. No, já s váma nemám problém, chlapci. Šípy si vezmem. Tebe rozsekáme. No, tohle bude dlouhý díl. Jo, a tamhle jsou nějaký sekirky. Tady už nic není a jak mám jako projít tohle? Nice. Zastavil jsem to. Dobře. Tady bude určitě ještě někde nějaká další past. No tohle zrovna není past. A dal jsem ho epicky. Nechci velký meč. Ano, vím, že je možná lepší, ale jsem hodně spokojen s tou sekírkou. Další. Ano, vím, že tam je ještě jeden a já jsem ho omylem sebral. No tak dobře, no tak já ho zkusím. Já se ho teď vezmu. Dobře, odstranit z oblíbených do oblíbený. Jedna. Tak se ukaž ty meči. No, není to úplně špatné. Ale je strašně velký. Železný štít, co mám já? Železný páskový štít mám lepší. Tak jo, už by se to možná mohli splnit. Už mi to stačí. Pojď, Draughire. Easy, easy. Truhlička. Zlatíčko. No a co teď? Tady se někdo musí dát někam jít. Tady. To jsem na to teda zvědavej. Na svítící houby kašlu a tohle vypadá strašně moc jako to, kde jsme byli na začátku. Vypadá to strašně podobně. Beru všechno. A ještě se podíváme tady, protože někdo tady musí být přece někdy ten zlatý spár, nebo o čem to mluvil. Že by to bylo ještě dál, ale to by nám na jednu ráno. Obouruční zbroj se zvyšuje na 22 a je to zboj. Je to, no a to je jedno.
No, hele, já už bych to tady ukončil, už to má přes půl hodinky. Takže dneska jsme toho strašně moc udělali. Ano, udělali jsme toho hodně. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak jo. Čau, čau.